Takže, dobrý den, dámy a pánové. A dneska tady máme druhý díl ze série Nela doporučuje. A ještě před začátkem videa vás chci poprosit o like a odběr na video. Moc mě to podpoří a jdeme na video. Výlet. Jela jsem tam s maminkou, babičkou a tetama. Nebo spíš s tetou. Bylo to tam fakt super, bylo to ve Vídni, bylo to fakt super, bylo to moc hezký a samozřejmě v koronaviru se nemůže teď někam jezdit, protože se nemůže dalek na Prahu a proto jsem jako malá jezdila na výlety, jo, mimo Prahu a mimo Česko, jo, ne teď nemůžu, protože, takže jeli jsme tam vlakem. A samozřejmě jsme nešli pěšky, že jo. A taky jsme samozřejmě byli v Prátru, kde byly veliké atrakce. Já jsem tam několika času, to jsem byla ještě malá, tak 5 let mi bylo. A nebo to víc, asi 6 nebo 5, no 6 nebo 5 nějak tak. A hlavně jsem strávila hodně času nad těma autíčkama. Ano, autíčkama. Z Prahy do Vídně byla cesta moc dlouhá, ale proto jsem taky se bavila tím, že tam byly takový mini televizky připoutaný na sedadlech a byli jsme tam s maminkou, babičkama, říkám to už podruhý, s tetama a s tátou. Tátovi tam chutnalo jídlo, mě taky, já jsem nejvíc jedla boloňské špagety. Pak jsme navštívili palác Hofburg, kde je hrob císaře Rudolfa. Ano, Rudolfa. Protože on umřel, protože vlastně mu bylo líto, že ho ten jeho táta neměl moc rád. A to mu docela dost vadilo. Docela hodně. Ale hlavně tam byl nejlepší ten Prátr nejlepší, protože Prátr, tam jsou atrakce, dobrý řízky, dobrý všechno. Prostě všechno. Výletu dávám hodnocení 9 z 10. Bylo to super, takže jdeme na hru. Takže dámy a pánové, máme tady hru. Jmenuje se The Sims 4 a je to dobrá hra. Já už tady mám několik her, jak vidíte, tady úplně rodiny, ale to si dneska neukážeme. Samozřejmě i doporučíme, takže dáme novou hru. The Sims je hra, která vlastně učí lidi, jak vlastně vařit a tak a stavět domy. A teď nám vyjde postavička a OK, je to kluk. Dáte dobře, tohle si číst nemusíte. Tady když dáte ten diamantík, tak tady máte ženu, tohle dole a tady máte muže. Takhle. A můžete si to jako dáte ještě dospělý, důchodce. Ale já si dám mladý dospělý a teď zrychlíme vyrábění postaviček. A ještě o tom něco řeknu. Můžete si to tady upravit podle sebe, takhle. Takhle si ho můžete dávat hubenýho a tady mu dáváte svaly, třeba takovýhleho. Můžete si tady nastavit ty vlastně pusy. Vlasy, to si ukážem, třeba takovýhle. Já nejčastěji dávám teda tyhle. Dáme si to třeba takhle. Můžete si vyrobit postavičku vlastně jak chcete. Takhle si to můžete otáčet. Tak. A máme to, tady si můžete přidat postavičku do hry vlastně. To může být holka, můžete už mít takhle dítě, když už jste ho měli v normální hře, když jste jenom jeden, takže já to takhle škrtnu. Tak.
a dáte jakože potvrdit hru a tady můžete si to vyfotit, nice, tak. A dáme si to takhle. Můžete si vybrat pozemek, můžete i stavit, já vám ukážu jak, ale já postavím jenom takovej malej. Kde je ta postavička? Tady a můžete takhle udělat tohle, vypít energetický nápoj mu dáme, že jo, a dáme jít běhat. Že nice. A když kliknete na tohle, tak tady máte vlastně různé věci. Já postavím jenom takový mini barák. A jestli chcete nějaký videa z téhle hry The Sims, tak můžete napsat do komentářů, dám ho třeba jenom takhle velký. Tady dáte ještě zeď. Tak a vznikne místnost. Tady si můžete dát bez takhle se všema stěnama nebo bez stěn. Já začínám uděláním místností, takže tady si to dám. Bum, dám si jenom tady to udělám rychle. A takhle to je. A dveře si nesmíte do toho dělat díru, jinak vám to nedá ty dveře. Dát si sem gauč. Pak třeba kliknout na lampu, pak kliknete třeba na stolek a dáte si sem televizi. Tak, nice. A prostě můžete tady udělat všechno. Tady si dáme režim života a dáme jít sem a ne cvičit, ani běhat. A prostě tohle je dům jeho. Jako máme tam jenom jednu místnost, to mělo být jenom takový rychlý. A můžete takhle hrát. Takže to by byl konec. Já doufám, že se vám líbila hra. Já doufám, že jo. Tohle měl být jenom takový menší tutoriál a doporučení. A dávám tomu asi tak 9 z 10. A jdeme na další věc. Já si ukážeme deník malého pasedoutky. Ano, trochu to teď řechtalo, ale dobře. Vlastně je to o takovém klukovi, který nechce psát do deníku, milý deníčku tohle a milý deníčku tamhleto. Ale chce psát svoje věci ze života. Je to světový bestseller, protože skvěle se to prodává a je to strašně dobrá knížka, vtipná občas. Je to o klukovi, který strašně rád hraje videohry a furt tam píše třeba o tom, že o svém dobrodružství vlastně, jak chodil do školy, co dělal, když byl sníh v zimě a tak. A tady je víc dílů, asi 13 nebo 12. A na každou zimu vyjde nový díl. Tady poznáte, jaký je to číslo. Když tady máte, já mám tady červenou barvu, já už mám hodně dílů a já jsem se rozhodla doporučit tuhle jedničku, tak tady vlastně máte zakroužkováno, jak je to tady červený, to není na každý knížce, každá knížka má něco jiného, tak vlastně tady to červený a je v tom jednička, to znamená, že je to první díl. Tady vždycky na kraji to máte vyznačený. Vlastně ten kluk vypadá takhle, jmenuje se Greg Heffley a už vám nechám, abyste si to mohli přečíst. Když tak tady na první stránku si vlastně můžete ještě něco napsat. Takže napsal to Jeff Kinney a jako doporučuji vám to, občas je to srandovní, občas ne, ale je to takový dobrodružný, takže vám to doporučuji. 9 z 10, to je to fakt hezká knížka, mám jí fakt ráda tyhle deníky malého poseroutky, mám tady hodně dílů, ještě tyhle a ještě mám pár v pokoji teď, ale tady si pak ukážeme všechny díly a mám spousta dalších dílů. Já to sem takhle vrátím. To by jsme měli a můžeme jít na film. Další věc, tady máme film. Jmenuje se to Ježík Sonic a ten se přestěhoval na naši planetu, protože je z jiné planety.
protože ho tam pronásledovali, dala mu taková sova takové kroužky, kterýma vlastně může cestovat. Ale na té naší planetě ho začne pronásledovat takovej zlej doktor, který se jmenuje Robotník v tom filmu. A doopravdy se jmenuje Jim Carrey. Je můj oblíbený herec, protože hraje hlavně ty vtipný věci. A Sonic je můj taky oblíbený, protože dělá takový vtipný věci. Má taky velký schopnosti a ten doktor Robotník je zlej a říká furt, že je genius. A ten Sonic vlastně chce si najít doopravdy kamarády a pak se našel. Ale už vás nechám, abyste se na ten film podívali. Dá se na HBO kouknout a na YouTube se můžete kouknout pouze na trailery. Je to fakt vtipný, doporučuji, dávám tomu 10 z 10, protože tenhle film je prostě nejlepší. Takže to by byl konec dnešního videa. Napište mi do komentářů, co bych měla doporučit příště, jaký film, knížku, hru a výlet. A pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr. Moc mě to podpoří, budu velice ráda, kdyby jsme do konce roku dali těch 100 odběratelů. A u dalšího videa zase.